dál či lež? To v Kdosicích propuká vánoční. Věnce! Tu máš, kluku, vem si věnec! Je, super! Město lepší Kdosic. Kdo kdovík je v jeskyni nad městem? Ne. Maxi! That's an ear, Mr. Grinch. You're a foul one. You got termites in your smash. You're a foul one. Friends you don't have. Your heart's an empty hole. Autumn decoration, a town down. You can ask Max Far Yellow. What you so mad for Halloween? Halloween, come around and we ain't knocking at your door. Jú, umírám hlady. Dojít jídlo. Co? Kde je můj karton džusů z kaka? Cíleně jsem si koupil dost jídla, aby mi vydrželo až do ledna. Ne. Vánoc! Jdeme, Maxi. Grinch cítil kvasy. Možná hlavu měl nakřivo naraženou, projevit směl. Tak Grinch Zapiš si za uši, Maxi, že tohle je obo. Tak jo, stojte! Promiň, Dono! Ty? To si piš. Mimochodem, Řindilů si tu nechala... Aby vás krůta kopla! Jasné a veselé! Remember nothing you dismay. Remember you were God astray. All tidings of comfort and... Veselé Vánoce! Vánoční nádivky? Ne. Ne, já si nestěžuju, jen to ventiluju, v tom je rozdíl. Tak jo, zavolám... Pardon! Syndilu, zlato, potíst! Táškova hlava není snídaně. Co? Jo, samozřejmě. Co jsi tam položila, kole? Na poštu, ale ustala jsem a uklidila po bráškách. Díky, zlatičku. Mami, to je toast! Neboj! Počkej, kam jsi říkala, že jdeš? Na poštu, poslat dopis. Dobře, ale... Tak jo, teď můžeš jít. Sláva už je sníh a Cindy Kdovínová posílá dopis Santovi na... Byli sáně? Tak je po mně. Omlouvám se, že jsem do vás vrazil. Já, můj dopis, já. Ne, vy to nechápete, není to jen... Hrozně důležitém dopise. Že by to byl tvůj seznam požadavků. Mu posíláš dopis, jestli je to tak důležité, měla bys ho o to poprosit osobně. Ahoj, pejsku. Přeju hezké, šťastné svá... Nesnesitelně bodrý břichoslav. Co? Nic. Ach, radost veliká. Každého kdovíka. Na pane Grinche, už běžím. Nech pana Grinche na pokoji. Barva na vlasy. Božská prčálová bohyně. Hádovou explozi. Jestli se chcete za něco omluvit, omluvte se. Starostnice chce mít tento rok Vánoce třikrát větší. Takže tři... A chápu, tohle bude nejspíš to vaše žertování. Konečně si ty Vánoce taky nakonec užijete, ne? Ne. Řeknu vám, je pěkné.
To mě podrž ten pan Grinch. A netušil, kde se v něm bere ten žal i děj. Nevěděl, proč zhrdl. Pak, před vřavou skryt, ve svém doupěti. Bundy, není ti v tom horko? Jo, jsem u... Se Santou? Jo, je to hodně důležité. To asi... Počkej, chceš říct, že cesta na severní pól trvá měsíc? Běla. No jo, tak to asi budu muset vymyslet nějaký jiný. Nesundáš si ty bundy? Jo, aspoň dvě si sundám. Takže... Ty nevíš. Dobře, dobře, omlouvám se. To by bylo víc než trapné. Šachmat. Opět. Ten je aspoň stokrát větší. Počkejte až o večer, už se nemůžu dočkat. Musím letět. Naschle. Strom. Ten musí. Dělou, podívej. No páni, to je úžasný. Děkuji. Období v celém roce. Vítám vás všechny. Podívejte, co jsem vyrobil. To je vánoční drak. Zjevil se mi ve... Mám to. Najděte mu pěkné místo. Jen přes mou mrtvolu. Zatím ahoj, jdu najlovými koulemi. Dobře, to co neprodám, můžu vždycky... Jo, musím s ním nutně mluvit. A o čem? Moji mámu. Celou noc pracuje a celý den se o ní hrozná dřina. Tak mě napadlo, že... Začíná to! Sice, je na čase, abychom rozsvítili... Takže, připravit k palbě. Máš pravdu, taky bych si moc přál. Mohlo to dopadnout hůř. Nejkrásnější vánoční strom, který kdy kdo sice viděl. A ruch a radostný mumraj mu zraněn byl pro něj svět. Sirotčinec. A o vánočních svátcích byl všem Šumav a bez stromečku též. Ne. Že tohle je vrot, byl po roce zpět. A on znova cítil tu chuť jíst. Pečení z kdo ví čeho. A nejhůř však snášel to, co přišlo pak. Pedu společně si zaspívali. Ten zpěv. Jejich zpěv. A tak rozezleně děl. Nech tě zhaď. Tak teď musím příchod Vánoc zhatit. A pak dostal nápad. A už vím, jak na to. Budí a zjistí, že je vše pryč, jako mávnutím proutku zmizra. Začínáme! Čas se
naplnil. Teď nebo nikdy. A nyní otázka, na kterou všichni čekáme s napěška. Správně, bude země? Když on dokáže během jedné noci doručit Vánoce do celého světa? To bolelo. Neseš? To je tajemství. Dobře, ale bez snídaně nejdeš. Tohle chybí. Ahoj, Zidu. Dobrý den, pane Kubinci. Já můžu, bez vás. Že wafle jsou pochoutka. Super pochoutka. Sednu si do obýváku a otevřu pořádně oči. Takhle. Když bude v háji. Fuč, zbudou po něm jen drobky zesušené. Mě ho na střechu, soby se přilepí a nebudou moc uletět. Momentíček. Jestli se ze mě má stát Santa, budu se do té role muset. Jak to, že se puding všude vetře? Kde je něco o Santovi? Jeho domku vyzdobili vanilkovou polevou. A tady je... Tady to je. Legenda o Santa Clausovi. Červený. Začneme tím, že si půjdeme sehnat soba. Co říkáš, Maxi? Tohle, můj malý příteli, je soboro. Co to bylo? Zmiz, ztrať Anu na jich za zimou. Také jsem se dočetl, že se rádi páří v hustých... Fajn, tohle máme z krku. A spovat svatá dobroto! Naše... Teď se dobře dívej, Maxi. Ty zmrzlý, smradlavý pšu. Zvolal jsi nás, tak jsme tady. O co jde? Co kuješ za pikle? Jo, nemám moc času, naši mi pustili stopky. Uděláme něco, co stoprocentně ještě nikdy nikdo ne... Chytit Santa. S ním dát řeč. Proč? O čem s ním chceš dát řeč? Mě chtěl půjčit $16 a kufr mý mámy. Ptala jsem se tě, když je něco důležité pro vás, záleží na tom i mně. Pa, pojďte za mnou. Tak jo, to bude dobrodružství. Už jdou. Veselé Vánoce. Tam sáně ze střechy, ano? Ana, ty jsi ale chytrej, pejsi. Co je to? Podívejme se, Mabel teď roznáší torty. Ale myslím, že jsem viděl Santa Clause. Dám si ještě kousek. Natropili jsme spoustu zla a mělo to úroveň. Ne, ty taky? To se mi snad zdá. Maxi, ty zho... Fajn. Pro jednou. Tak tomu říkám můj šnu. Frede, ty tu pěkně seď. A na nic nesahej. Plik věnců a stromů a komínků.
Leď! Kamarádičkování. A teď se tam porozhlej. Dobře, leď, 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 leď. A teď leď, prosím. Texáni, doprava, Maxi. Dneska jsem se... Tak si to spočítáme. Když stihneme 28 domů... Maxi! Zlobivej pes. Trasu. Napřed a ukončíme to tady. Na kdo ví jaké ulici. Svižní. A věřte mi, všude kolem nás bude spousta různých dáreček. Tohle je náš nepřítel. Ale to nesmíte. A když to koukněte se na něj v celé jeho rudé cukrové kráse. Ne. Odolat. Jsi připraven? Skoro. Jedna. Akce Santa. Tím myslím dům. Nechám tady pár pěkných dárečků. To není škoda. Kašli, v noci bude tma. A co, když bude mít baterku? Viděl jsi ně... Máme křupavoučkou sušenčičku. Co? Můžu i tak sníst tu sušenku? Pozor! Vidíš to, Maxi? Teď si pojedeš motorem tohoto báječného stroje. Rozumíš? Sněhu všechno! Jak to náš stroj zvládne? Rolou? Padit nezor! Zastavujeme? Ne, běžte pryč, kšá! Mám vše... Tak běž, Fred. Snaží stihnout, co nestihnul. Ta počasí jim dnes přeje. Sněžit mohlo by snad. Dílna. Vyrobil jsem důmysle. Noc. Máme všechna potřebná hejblátka a udělátka, ale stále nám... Business sharing, but I pause because... It's him, all right. Maxi, velice věrný. Vlastně, myslím si... Maxi? Ha! Já vím... ...byl tady. Vzduch se radostí chvěl, vždyť za hodin pár... Inu vzrůstalo dál. ...což je 28 800 vteřin. Tak jo. A... Trumbert mimochodem. Jo, to mi došlo. Aha, chtěl jsem ti jen... Jo, mám jedno velikánské přání. To je dobře. Čím jsem si zasloužila tak báječnou dceru? Nevím, někdy má... Dobrou noc. Dobrou. Byl čas, aby Grinch usled. Kupředu, Maxi, jak tak, dej se vlet. Maxi? Co se děje? Jo, Maxi, jsi pas... Dokdosic, kde zdá se vše... On podrobný plán měl, jak... Ty čekej venku a já jdu dovnitř. Ja. Tak jo. A teď jim ukradnu Vánoce. A ne sobě, tím způsobí stesk. Jo. Milosti. On přál si mít totiž svět bez radosti. Překážek šik. Kočička vzteklá. Díky, mám. Knot svícím. Setky a tret. Projevil nesmí.
žob a štědrý večer chcí. Je tady! Ahoj, To ne! Omlouvám se. Vypij tohle. Chce mi věřit, že jsi to vážně ty? Jo. Víš, jedno světýlko jasně, jo. Co kdyby jsi šla lehnout zpátky do postýlky a až... Ale já ne, opravdu. Chci, abys pomohl mý mámě. Tvoj... Aby byla šťastná. Ty chceš, abych pomohl? Ne? Ano. A ne, je mi prima. Co kdyby šla zpátky? Je to moc krásné, když zavřeš oči. To zní hezky. To. Dobrou noc. Lidskou holku. Na její slova by zapomněl rád a zřít, že by šťastný jako oni i on... Hlava jí třeští. Kdo kles by tak nízko? Kdo byl by tak zlý? Až na vrchol hory Grinch s námahou kvačí. No nazdar. Co se stalo? Za co? Za tohle všechno. Včera a možná proto všem ukradl Vánoce. Ne, ne. Vánoce jsou tady. A kromě toho mám ten nej... Slyšíš to? Já to ne... Šťastný hned? Ale srdce třikrát větší měl. Ty ses vrátil? V jejich zpěv on odčinit dobrem chtěl. Zdravíčko, vespo... To jsem byl já. Myslel jsem si, že se tím spraví něco, co se stalo kdysi dávno. Já myslel, že se ti bude líbit. Veselé Vánoce i tobě, Maxi. Co to bylo? Ahoj. Pamatujete si na mě? Jistě. A já jsem Grinch. A... Jirní večeři. Co? Mě? A... Já vím, že jo. Ale stejně vás zveme. Večeře je v 6. Přijďte včas. A vemte sebou... Tak, dobře. Já tam nemůžu jít, prostě nemůžu. Oni mě nenávidí. Oh, pan Grinch, jsem moc ráda, že jste se sluší. Cindy Lou, máme hosta. Pane Grinchi. Zdravím, pane Grinch. Oh, velice mě těší, pane Grinchi. Díky. Jsem rád. Prosíme místo na stůl. Ne, já to tam dám. Ten je ale... To ten starý, nabručený morous Grinch. Břichoslave, rád. Jste prosím ke stolu, večeře je hotová. Pojďte, budete... Ne.
co se bude dít? Uvidíte. A mohl bych nejprve něco říct? Ale ovšem. Nenáviděl Vánoce a vše, co k ním patří. Ale především, tady té malé... Oh, to bylo překrásný. Grinch sklenici zvedl a... I was a snow, ain't in no coat. Max put that sled off. Scum, it's a pleasure to meet. I'm here to ruin, call me when they talk about me around the town. At your service. Nice to meet you. On them, eyes. On them, eyes. 5 days in a month, 25 days in enough. Why I don't give a... 20 of your homeboy in a red suit to chill before I ban him from Whoville. I ain't playing... I don't give a 25 days, got the lock with the chain at the door, don't knock. I'm the Grinch. Hey, how you doing? Riding around. I'm the Grinch. Nice to meet Dálam či lež? To v Kdosicích propuká vánoční. Věnce! Tu máš, kluku, vem si věnec! Je, super! Město lepší Kdosic. Do Kdovík je v jeskyni nad městem. Ne. Maxi! That's an ear, Mr. Grinch. You're a vile one. You got termites in your smoke. Friends you don't have. Your heart's in empty hole. Autumn decoration, I tear 'em down. You can ask Max for yellow. What you so mad for Halloween? For Halloween, come around and we ain't knocking at your door. You! Umírám hlady. Dojít jídlo. Co? Kde je můj karton džusů z kakao? Cíleně jsem si koupil dost jídla, aby mi vydrželo až do ledna. Ne. Vánoc!
Jdeme, Maxi! Grinch cítil kvasy. Možná hlavu měl nakřivo naraženou, projevit směl. Tak Grinch Zapiš si za uši, Maxi, že tohle je obo. Tak jo, jdeme. Stojte! Promiň, Dono. Ty? To si piš. Mimochodem, Řindilů si tu nechala... Aby vás krůta kopla! Jasné a veselé! Dobrý den, veselé Vánoce. Nádivky. Ne. Ne, já si nestěžuju, jen to ventiluju, v tom je rozdíl. Tak jo, zavolám. Pardon. Cindylu, zlato, pojď jíst. Táškova hlava není snídaně. Co? Jo, samozřejmě. Co jsi tam položila, kole? Na poštu, ale ustala jsem a uklidila po bráškách. Díky, zlatičku. Mami, to je toast. Neboj. Počkej, kam jsi říkala, že jdeš? Na poštu, poslat dopis. Dobře, ale... Tak jo, teď můžeš jít. Sláva už je sníh a Cindy Kdovínová posílá dopis Santovi na... Byli sáně? Tak je po mně. Omlouvám se, že jsem do vás vrazila. Já, můj dopis, já. Ne, vy to nechápete, není to jen... Hrozně důležitém dopise, že by to byl tvůj seznam požadavků. Mu posíláš dopis, jestli je to tak důležité, měla bys ho o to poprosit osobně. Ahoj, pejsku. Přeju hezké, šťastné svatby. Nesnesitelně bodrý břichoslav. Co? Nic. Ach, radost veliká. Každého Kdovíka. Na pane Grinče, už běžím. Nech pana Grinče na pokoji. Barva na vlasy. Božská prčálová bohyně. Hladovou explozi. Jestli se chcete za něco omluvit, omluvte se. Starostnice chce mít tento rok Vánoce třikrát větší, takže tři... A chápu, tohle bude nejspíš to vaše žertování. Konečně si ty Vánoce no, taky nakonec užijete, ne? Ne. Řeknu ne, vám, ne, je piknete. To mě podrž ten pan Grinch. A netušil, kde se v něm bere ten žal děj. Nevěděl, proč zhrdl. Pak, před vřavou skryt, ve svém doupěti. Pověz, tata. Ne, na brášku. Ukaž, mami. Ty bundy, není ti v tom horko? Jo, jsem u... Se Santou? Jo. Je to hodně důležité. To as... Počkej, chceš říct, že cesta na severní pol trvá měsíc? No jo, tak to asi budu muset vymyslet nějaký jiný. Nesundáš si ty bundy? Jo, aspoň dvě si sundám. Takže... Ty nevíš. Dobře, omlouvám se. To by bylo víc než trapné. Ne? Šachmat. Opět.
ten je aspoň 100krát větší. Počkejte, až ho večer, už se nemůžu dočkat. Musím letět. Naschle. Strom. Ten musí. Dělou, podívej. No páni, to je úžasný. Jakou období v celém roce. Vítám vás všechny. Podívejte, co jsem vyrobil. To je vánoční drak. Zjevil se mi ve... Mám to. Najděte mu pěkné místo. Jen přes mou mrtvolu. Zatím ahoj, jdu na jehovými koulemi. Dobře, to co neprodám, můžu vždycky... Dílený! Jo, musím s ním nutně mluvit. A o čem? Moji mámu. Celou noc pracuje a celý den se o ní hrozná dřina. Tak mě napadlo, že... Začíná to! Sice, je na čase, abychom rozsvítili... Takže, připravit k palbě... A máš pravdu, taky bych si moc přál. Mohlo to dopadnout hůř. Co to? Nejkrásnější vánoční strom, který kdy kdo sice viděl. A ruch a radostný mumraj mu zraněn byl pro něj svět. Sirotčinec. A o vánočních svátcích byl všem Šumav a bez stromečku též. Ne. Že tohle je vrot, byl po roce zpět. A on znova cítil tu chuť jíst. Pečeni z kdo ví čeho. A nejhůř však snášel to, co přišlo pak. Pedu společně si zaspívali. Ten zpěv, zas ten zpěv, jejich zpěv. A tak rozezleně děl. Nechť je zhaď. Tak teď musím příchod Vánoc zhadit. A pak dostal nápad. A už vím, jak na to. Budí a zjistí, že je vše pryč, jako mávnutím proutku zmizrá. Začínáme! Čas se naplnil. Teď nebo nikdy. A nyní otázka, na kterou všichni čekáme s napěška. Šup. Správně, bude země, když on dokáže během jedné noci doručit Vánoce do celého světa? To bolelo. Neseš? To je tajemství. Dobře, ale bez snídaně nejdeš. Tohle chybí. Ahoj, Zidu. Dobrý den, pane Kubinci. Já můžu, bez vás. Že wafle jsou pochoutka. Super pochoutka. Sednu si do obýváku a otevřu pořádně oči. Takhle. Když bude v háji. Fuč, zbudou po něm jen drobky zesušené. Jme ho na střechu, soby se přilepí a nebudou moc uletět. Momentíček. Jestli se ze mě má stát Santa, budu se do té role muset. Jak to, že se pudink všude vetře? Kde je něco o Santovi? Jeho domku vyzdobili vanilkovou polevou. A tady je... Tady to je. Legenda o Santa Clausovi. Červený. Začneme tím, že si půjdeme sehnat soba. Co říkáš, Maxi? Tohle, můj malý příteli, je soboro. Co to bylo? Zmiz! Strať Anu na jich za zimou. Také jsem se dočetl, že se rádi páří v hustých... Fajn, tohle máme z krku.
a spovat svatá dobroto! Já... Naše... Teď se dobře dívej, Maxi. Ty zmrzlý, smradlavý pšu. Zvolal jsi nás, tak jsme tady. O co jde? Co kuješ za pikle? Jo, nemám moc času, naši mi pustili stopky. Uděláme něco, co stoprocentně ještě nikdy nikdo ne... Chytit Sanceme. S ním dát řeč. Proč? O čem s ním chceš dát řeč? Mě chtěl půjčit $16 a kufr mý mámy. Ptala jsem se tě pro... Když je něco důležité pro vás, záleží na tom i mně. Pa. Pojďte za mnou. Tak jo, ano, ano, to bude dobrodružství. Už jdu. Veselé Vánoce. Tam sáně ze střechy, ano? Ana, ty jsi ale chytrej, pejsek. Co je to? Podívejme se, Mabel teď roznáší torty. Ale myslím, že jsem viděl Santa Clause. Dám si ještě kousek. Natropili jsme spoustu zla a mělo to úroveň. Ne, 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 ty taky? To se mi snad zdá. Maxi, ty Fajn. Pro jednou. Říkám můj šnu. Frede, ty tu pěkně seď. A na nic nesahej. Plik věnců a stromů a komínků. Leď! Kamarádičkování. A teď se tam porozhlej. Dobře, leď, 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 leď. A teď leď, prosím. Teď záhni doprava, Maxi. Dneska jsem se... Tak si to spočítáme. Když stihneme 28 domů... Maxi! Zlobivej pes. Trasu. Napřed a ukončíme to tady. Na kdo ví jaké ulici. Svižní. A věřte mi, všude kolem nás bude spousta různých dáreček. Tohle je náš nepřítel. Ale to nesmíte... A když to koukněte se na něj v celé jeho rudé cukrové kráse. Ne, ne, ne. Odolat. Jsi připraven? Skoro. Jedna. Akce Santa. Tím myslím dům. Nechám tady pár pěkných dárečků. To není škoda. Kašli, v noci bude tma. A co když bude mít baterku? Viděl jsi někdo? Máme křupavoučkou sušenčičku. Co? Můžu i tak sníst tu sušenku? Pozor! Vidíš to, Maxi? Teď si pojedeš motorem tohoto báječného stroje. Rozumíš? Sněhu všechno! Jak to náš stroj zvládne? Trolou? Pádi snes!
představujeme? Ne, běžte pryč, kšá, mám vše. Tak běž, Frede. Snaží stihnout, co nestihnul. Ta počasí jim dnes přeje. Sněžit mohlo by snad. Dílna. Vyrobil jsem důmyslně noc. Máme všechna potřebná hejblátka a udělátka, ale stále nám... Maxi? Velice věrný. Vlastně, myslím si... Maxi? Ha! Já vím! Byl tady. Vzduch s radostí chvěl. Vždyť za hodin pár... Inu vzrůstalo dál. ...hodin, což je 28 800 vteřin. Tak jo. A... Trumbert mimochodem. Jo, to mi došlo. Aha, chtěl jsem ti jen... Jo, mám jedno velikánské přání. To je dobře. Čím jsem si zasloužila tak báječnou dceru? Nevím, někdy má... Dobrou noc. Dobrou. Byl čas, aby Grinch usled. Kupředu, Maxi, jak pták, dej se vlet. Maxi? Co se děje? Jo, Maxi, jsi pas... Do Kdosic, kde zdá se vše... On podrobný plán měl, jak... Ty čekej venku a já jdu dovnitř. Ja. Tak jo. A teď jim ukradnu Vánoce. A ne sobě, tím způsobí stesk. Yeah. Milosti. On přál si mít totiž svět bez radosti. Překážek šik. Kočička vzteklá. Díky, mám. Knot svícím. Cetky a tret. Projevil nesmí. Žob a štědrý večer chcí. Je tady! Ahoj, To ne! Omlouvám se. Vypij tohle. Chce mi věřit, že jsi to vážně ty? Jo. Víš, jedno světýlko nef... Jasně, jo. Co kdyby jsi šla lehnout zpátky do postýlky a až... Ale já ne, opravdu. Chci, abys pomohl mý mámě. Tvoj... Aby byla šťastná. Ty chceš, abych pomohl... Ne? Ano. A ne, je mi prima. Co kdyby šla zpátky... Je to moc krásné, když zavřeš oči. To zní hezky. To. Dobrou noc. Lidskou holku. Na její slova by zapomněl rád. A zřít, že by šťastný jako oni, i on... Hlava jí třeští. Kdo kles by tak nízko? Kdo byl by tak zlý? Až na vrchol hory Grinch s námahou kvačí. No nazdar.
Co se stalo? Za co? Za tohle všechno. Včera a možná proto všem ukradl Vánoce. Ne, ne. Vánoce jsou tady. A kromě toho mám ten nej... Slyšíš to? Já to ne... Šťastný hned? Ale srdce třikrát větší měl. Maxi, nebo já? Maxi! Ty ses vrátil? Jejich zpěv. On odčinit dobrem chtěl. Zdravíčko, vespo... To jsem byl já. Myslel jsem si, že se tím spraví něco, co se stalo kdysi dávno. Já myslel, že se ti bude líbit. Veselé Vánoce i tobě, Maxi. Co to bylo? Ahoj. Pamatujete si na mě? Jistě. A já jsem Grinch. A... Jirní večeři. Co? Mě? A... Já vím, že jo. Ale stejně vás zveme. Večeře je v 6. Přijďte včas. A vemte sebou... Tak, dobře. Já tam nemůžu jít, prostě nemůžu. Oni mě nenávidí. Oh, pan Grinch, jsem moc ráda, že jste se sluší. Cindy Lou, máme hosta. Pane Grinchi. Zdravím, pane Grinch. Oh, velice mě těší, pane Grinchi. Díky. Jsem rád. Musíme místo na stole. Ne, já to tam dám. Ten je ale... To ten starý, nabručený morous Grinch. Břichoslave, rád. Jste prosím ke stolu, večeře je hotová. Pojďte, budete... Ne. Co se bude dít? Uvidíte. A mohl bych nejprve něco říct? Ale ovšem. Nenáviděl Vánoce a vše, co k ním patří. Ale především, tady té malé... Oh, to bylo překrásný. Grinch sklenici zvedl a... I was a snow, ain't in no coat. Max put that sled off. Scum, it's a pleasure to meet. I'm here to ruin, call me when they talk about me around the town. At your service. Nice to meet you. On them, I, on them, I. 5 days in a month, 25 days in enough, why don't give up? 20 your homeboy in a red suit to chill before I ban him from Whoville. I ain't playing. I don't give a 25 days, got the lock with the chain at the door, don't knock. I'm the Grinch. Hey, how you doing? Riding and riding and riding around. I'm the Grinch. Nice to meet you.